Takže čau, vítejte na kanálu Borci na hřišti. A dneska je tu se mnou Kuba a Adam. A dneska bychom vám ukázali penalty proti sobě. Každý bude mít 10 střel. Můžeme si ji na to vrhnout. Takže ty, já jdu na svou první střelu. Adamova druhá střela. Adamova třetí střela. Adamova čtvrtá střela. Adamova pátá střela. Adamova šestá střela. Adam má 4 góly ze 6 střel a jde na 7. střelu. Adamova 8. střela. Adamova 9. střela. Adamova 10. střela. Takže dal jsem 7 gólů z 10, což je podle mě docela slušný výkon. Teď na řadu Kuba. Kubova první střela. Kubova druhá střela. Kubova třetí střela. Čtvrtá střela Kuby. Pátá střela. Šestá střela. Sedmá střela. Osmá střela Kuby. Devátá střela. Poslední, 10. střela. Takže na prvním nebo druhém místě se umístil Kuba. Ano, druhé místo, který dal kolik gólů? Asi 6 gólů. 6 nebo 5, myslím. A na prvním místě jsem se umístil já, který jsem dal 7 gólů. Takže to bude konec dnešního videa. Nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, aby ti neuniklo další video. A u dalšího videa čau. A za odměnu ještě budem koupat 2 střely z vole. Adamova střela z vole. Střela z vole. Kubová poslední střela z vole.